přátelé, já vás vítám u další epizody železničního podcastu, která je i tentokrát nabitá zajímavými informacemi. Od mikrofonu vás zdraví Jaroslav Činčný. Ještě než dnes začneme, rád bych vás hned z kraje nalákal na historicky prvního hosta, tím bude bláznivá průvočí, možná jste to už zaregistrovali, pokud sledujete můj Instagram, a ta přijala pozvání do mého podcastu. Já jí tímto děkuji a moc se těším na rozhovor, který si poslechnete už za týden. A vy tak máte ještě pár dní, abyste se jí zeptali na cokoliv, co vás zajímá. Napište mi na Instagram nebo Facebook železničního podcastu a já jí potom rád ten váš dotaz položím za vás. A pokud bláznivou průvodčí neznáte, tak se s ní seznamte. Seznamte se s ní například 27 ledna tohoto roku byla hostem u Jana Krause v jeho show, což snad najdete na YouTube. A tedy do úterka dotazy, my se už těšíme a těšíme se na to, až si ten podcast za týden poslechnete. Co nás ale čeká v této epizodě? Vypravíme se na Slovensko a podíváme se podrobněji na Tatranské elektrické železnice, bude nás zajímat jak historie, tak i vozový park a nějaké zajímavosti s tím související a které vás možná překvapí. A v závěrečné části si povíme něco o Evropském roku železnice a vlaku, který projede celou Evropou a to včetně České republiky. No ale nejdříve začneme samozřejmě novinkami, které rezonují ve světě železnice v posledních dnech. Prosím, ukončete nástup Vlak je připraven k odjezdu. První částí podcastu je samozřejmě část, co se děje na kolejích, tak se pojďme podívat na to, co poslední dny přinesly. Denník z dopravy přinesl informaci, že se středočeský kraj zabývá omezením dopravy na některých lokálních tratích. Tuto informaci potvrdila také zpráva železnic i zástupci středočeského kraje. Jedná se však i o některé tratě, které prošly poměrně nákladnou rekonstrukcí a to relativně nedávno. Kompletní seznam najdete právě třeba na webu z dopravy CZ v článku, který byl zveřejněn dne 14. května 2021. Já budu jmenovat i nějaké příklady, jmenujeme například tratě či úseky Vraněný lužec nad Vltavou, Hostivice Podlešín, Lužná u Rakovníka Deštnice, Rakovník Královice u Rakovníka nebo Březnice Rožmitál pod Třemšínem. Někde by byly vlaky nahrazeny autobusy, někde by alternativní doprava zajištěna nebyla polský dopravce PESA, a což je výrobce například Regio Sharku, které mají české dráhy, připravuje svou první lokomotivu na vodíkový pohon. Představit je chce již na podzim, ta lokomotiva by měla být schopná jízdy vlaku o hmotnosti až 3200 tun a pohon bude kombinací palivových článků a baterií. Vybavena bude čtyřmi asynchronními motory s výkonem každého motoru 180 kW. Pokud se zajímáte o modernizace trati na Pražské letiště, bude vás určitě zajímat vizualizace úplně nové stanice Praha Liboc. A tu vizualizaci představila zpráva železnic před pár dny. Stačí se podívat na Facebook zprávci infrastruktury. Mně osobně se ta stanice líbí, působí moderním dojmem. Co mě tam ale trošku děsí, je množství použitého betonu. A třeba vizualizace podchodu na mě působí docela depresivně a já osobně bych čekal trošku více zeleně. A na druhou stranu je to teprve vizualizace a ta realita může být úplně jiná. Ojeté motorové vozy Stadler RS1, kterými disponuje dopravce České dráhy, by se měly objevit v Pardubickém kraji. 11 z těchto motorových vozů by tak mohlo nahradit motoráky řady 810 nebo 814 regionova, které tam jsou nasazovány v současnosti. Modernější motoráky z 90. let projdou úpravou, české dráhy zatím hledají firmu, která by tyto úpravy zajistila. Motoráky od by se pak mohly objevit například na trati Litomyšl Choceň nebo Polička Žďárec u Skutče. Velká Británie se potýkala s rozsáhlými výpadky, které byly způsobeny problémy u vysokorychlostních jednotek Hitachi 800. Tyto jednotky vlastní hned několik železničních dopravců a důvodem byly údajné vlasové praskliny na důležitých součástech vozu. Společnost Hitaši pak uvedla, že některé jednotky byly pro jistotu Odstaveny preventivně, a dokud se ten problém samozřejmě nevyřeší. Řada spojů tak byla zrušena úplně bez náhrady a komplikace to způsobila mnoha cestujícím, kteří potřebovali cestovat hlavně na dálkových trasách, například mezi Londýnem a dalšími většími městy v Británii. V sobotu 15. května tedy včera se otevřelo Železniční muzeum českých drách v Lužné u Rakovníka. Návštěvníci se mohou těšit i na některé novinky, jako je třeba nový vstupní objekt s pokladnou a možností zakoupit si upomínkové předměty. Tento víkend také bylo možné absolvovat krátké jízdy a to lokomotivou 41496 Heligon. Naopak negativní zprávou v tomto smyslu nebo taky omezením pořád je to, že jsou otevřeny zatím pouze venkovní expozice, a to samozřejmě v návaznosti na platná hygienická opatření. Pokud sledujete Instagram železničního podcastu, tak jste se už o té novince dozvěděli. Pokud ne, tak to doporučuji napravit. A společnost Flex Mobility, provozovatel vlakových spojů FlexTrain, oznámila start nových linek, které budou provozovány v Německu. V rámci expanze se bude možné svést spoj z Hamburku do Lipska přes Berlín, z Měchova do Frankfurtu nebo z Mnichova do Hamburku a to jako noční spoj přes Berlín. V rámci expanze spoje FlixTrain obslouží již 40 destinací, a během května a června také obnovuje spojená linka Hamburg-Kolín nad Rýnem, Berlín-Kolín nad Rýnem a Stuttgart-Berlín. A ty ceny těch jízdenek jsou poměrně nízké, je to docela zase agresivní taková cenová politika a začínají již na necelých pěti eurech. Před několika dny jsme také mohli být svědky prvních snímků nového měřícího vozu z právě železnic. Nový vůz od společnosti ND Con Logic vychází na 304 milionů korun bez DPH. Měl by umět diagnostiku železničního svršku a to až do rychlosti 200 km v hodině. Disponuje laserovými čidly pro kontrolu projezdného profilu a geometrických parametrů koleje. Má také automatizovanou lokalizaci polohy RFID čipů v koleji a jak některá média uvedla, mohl by se jednat o nejdražší železniční vozidlo v České republice vůbec. Máme tu další pozitivní zprávu a tím je datum zahájení provozu podchodu na Pražském hlavním nádraží. Již v srpnu tohoto roku bude možné používat prodloužený severní podchod, který umožní spojení hlavního nádraží se Žižkovem. Ten severní podchod by měl vyústit v Seifertově ulici přes komerční centrum Churchill Square, bude zakončen dvojicí eskalátorů a výtahu, takže bude bezbariérový. Konečně tak zmizí nebezpečné situace při přebíhání kolejí kudy si mnoho lidí zkracuje cestu na Žižkov. Škoda vagonka dokončila výstavbu moderní lakovny, instalaci automatických obráběcích center, zprovoznila také svařovací automat a přípravu pro další tři svařovací linky. Lakovna by pak měla být údajně jedna z největších ve střední Evropě a v rámci výroby nových vlaků se zvýší kapacita a škoda vagonky až o dvě třetiny oproti současnosti. Společnost uvedla, že investuje celkem 1 miliardu korun a mělo by být vytvořeno 500 nových pracovních míst. Lakovna a obráběcí centra v Ostravě by pak měla patřit mezi absolutní špičky svého druhu v rámci celé Evropy. Na železnici se nedějí pouze pozitivní a pěkné věci. Bohužel 5. května 2021 došlo k vážné nehodě na trati číslo 200 v úseku Čížová písek, a je to trať jezdice proti Vín, v tomto úseku tedy došlo k nehodě okolo půl páté odpoledne, střetl se tam a na železničním přejezdu se světelnou signalizací bez závor kamion s rychlíkem, dopravce a ryba vlaky. Při té nehodě došlo ke zranění a zraněn byl strojvedoucí vlaku, a to vážně, a jeden cestující lehce. Devět cestujících potom bylo evakuováno. Během nehody došlo k vykolení vlaku a její odstranění trvalo i následující den, kdy byla samozřejmě zavedena náhradní autobusová doprava. České dráhy se chtějí také zapojit do renezance nočních vlaků skrze Evropu a měl by se tak objevit nový noční vlak z Prahy přes Drážďany do basileje a curichu. Bohužel, bližší informace však nejsou dostupné, neví se tedy, jestli půjde o přímé vozy nebo a celý nějaký ucelený vlak, není ani uvedeno, kdyby takový spoj měl začít jezdit, takže si ještě musíme na podrobnosti chvilku počkat. Určitě největší událostí posledních dní je premiéra slovenské strely. Já jsem se o tomto zmiňoval již v minulé epizodě a skutečně ta premiéra proběhla. Proběhla 13. května a jenom připomenu, že rekonstrukce trvala 3 roky a vyšla na 118 milionů korun. V této částce je ale zahrnutá jak rekonstrukce toho motorového vozu, tak výstavba nového depozitáře právě pro tento vůz. V současné době je slovenská strela opět v Kopřivnici a snad se s ní brzy budeme mít možnost někde svést. A pokud by vás zajímaly některé detaily o tomto motoráku, tak doporučuji, abyste si pustili druhou epizodu železničního podcastu, kde se tomu celkem detailně věnuju. Nejenom Regio Jet láká Chorvatsko, ale evidentně ji láká také ČD Cargo. To si zde totiž založilo ceřinou společnost, která se jmenuje ČD Cargo Adria. Cílem firmy je získat licenci na provoz vlaku v Chorvatsku. Firma by pak získala příležitost provozovat vlaky úplně skrze celou Evropu až do a kde je významný přístav a ten hlavně zvyšuje svůj potenciál. A dopravce by se tak mohl provozovat vlakové spoje se svými lokomotivami v čele a úplně pod svou licencí. 12. května 2021 došlo k mimořádné události na hlavním železničním koridoru spojící Čechy a Moravu a spoj LE1254 dopravce Lao Express strhnul trakční vedení a provoz byl přerušen na 6 hodin. A mnohé spoje byly odřeknuty a jiné byly nahrazeny autobusy. O tom, že tato mimořádná událost byla komplikovaná a mnozí cestující přijeli do cílové destinace nebo do cílové stanice opožděni o několik hodin a bohužel svědčí i kritika a informace ze strany některých médií, Úplně poslední aktualita. V roce 2019 zde vlaky přestaly jezdit a nyní se plánuje naopak jejich obnovení. Řeče o vlacích, které spojí Horní Lideč a Půchov. Osobní vlaky zde byly zrušeny a přeshraniční spojení zajišťují jenom dálkové vlaky. A slovenská strana se na to obnovení spojů dívá spíše skepticky a tak bude zajímavé sledovat, jak se toto vše bude dál vyvíjet. A bylo by fajn, kdyby se tam ty spoje určitě zavedly. Samozřejmě nezáleží to pouze na české straně. Uvidíme, s čím přijde slovenská strana. To by bylo úplně všechno a teď se pojďme podívat na hlavní téma. Dnes jsem si jako hlavní téma vybral trošku specifické železnice. Železnice, které jsem si zamiloval Hned po úplně první jízdě. A jsou to tatranské elektrické železnice. Nikdo je nazývá jako tatranské električky, nebo se označují zkráceně kratkou Teš. Jde o dvě tratě s celkovou délkou lehce přes 35 km, ale je to takový zajímavý unikát, že si prostě zaslouží vlastní epizodu. Podíváme se na její historii, zaměříme se na současnost, ale i budoucnost, která je více než slibná. Co jsou to konkrétně ty tatranské elektrické železnice, neboli zkráceně Teš? Ale jsou to dvě jednokolejné úzkorozchodné elektrifikované tratě s celkovou délkou něco přes 35 km. První trať číslo 183 má délku přes 29 km a druhá trať číslo 184 ta má délku necelých 6 km. Trať číslo 183 vede ze stanice Poprad Tatry přes Starý Smokovec do Štrbského plesa. Trať číslo 184 ta potom vede ze Starého Smokovce do Tatranské Lomnice. Ve Štrbském plese tam navazuje Ozubnicová železnice a můžeme o ní mluvit zkrátkou OŽED právě ze Štrbského plesa do Štrby. A všechny tyto tratě lze tedy skvěle použít pro cesty v pohoří vysokých teater. a když se třeba podíváte do mapy, tak na sebe skvěle navazují a jsou i napojeny na hlavní železniční trať vedoucí z Košic přes poprat do Žiliny dál do Česka. Dějiny a vznik Tatranské železnice, to se datuje již k polovině 19. století, kdy zde vznikla Košicko-Bohumínská dráha. Tím bylo zajištěno mnohem lepší spojení právě do Vysokých Tater a výrazně to pomohlo rozvoji turistiky. V roce 1896 byla zprovozněna ozubnicová dráha ze Štrby do Štrbského plesa, nešlo však o spojení vlakové, ale o spoje zajištěné koňským spřežením a omnibusy, Mezi lety 1904 až 1906 bylo to spojení zajišťováno dokonce trolejbusy. Proto byla třeba v obci velká z vodního mlýna vybudována vodní elektrárna, která napájela měnírnu ve Smokovci a ta napájela trolejbusovou trať a stejnosměrným proudem o napětí 550 V. A přepravu cestujících zabezpečovaly tři trolejbusy, ty byly s kapacitou pro 20 osob od dražďanské firmy Štol. V provozu byly nasazeny dva trolejbusy, které se křižovaly přibližně v polovině trati a cestovní doba z Popradu do Starého Smokovce trvala přibližně 75 minut. Konce na provozování první trolejbusové trati v Rakousku-Uhersku obdrželi popračtí podnikatelé William Krieger a Vincent Matějka. Z kapacitních i provozních důvodů však takové spojení nedávalo smysl a tak se právě do toho a vložili tyto dva podnikatelé Matějka a Krieger. Údajně oni byli těmi, kteří se rozhodli vybudovat regulérní železniční trať. Ta měla spojit starý smokovec a poprat. Trať to měla být úzkorozchodná a to kvůli tomu, aby byla její výstavba levnější, rozchod měl být právě 1000 mm a měla být již v té době plně elektrifikovaná s napětím 550 V. Začala také výstavba pozemní lanovky ze starého smokovce na Hrebienok. Ta byla zprovozněna již v roce 1908. Výstavba železnice začala v roce 1906 a dokončení bylo plánováno na rok 1908, stejně tak jako to bylo u té opozemní lanovky, a což se ukázalo jako příliš optimistické. Původní datum bylo k 1. červenci 1908, nakonec byla ale 13,6 km dlouhá trať zprovozněna až 20. prosince 1908. Možná si říkáte spoždění pár měsíců, ale v té době se to bralo trošku jinak, než je tomu dnes. Rozvoj pokračoval dál a již v roce 1911 bylo možné cestovat vlaky na trati Tatranská Lomnice, Starý Smokovec, Tatranská Polianka. A provoz do Štrbského plesa byl zahájen 13. srpna 1912. Jednalo se úplně o nejnáročnější úsek trati, protože zde bylo stoupání až 65 promile. Rychlost realizace je však i přes všechny ty překážky opravdu obdivuhodná. A stavět se mělo dál, byly plány na budování trati až do Liptovského hrádku, ze Štrbského plesa a nebo z Tatranské lomnice do Tatranské kotliny. To se však bohužel nerealizovalo, důvodem byla první světová válka a taky změna majetku právního uspořádání dráhy i změna vlastníka. A trati ale byly hned od počátku velice využívané a vydělali si na sebe a také se zde přepravoval hodně náklad, můžeme jmenovat konkrétně třeba vlaky s uhlím, a cihlami nebo dalšími stavebními materiály a to především z důvodu výstavby nových budov lázeňských komplexů různých ozdravoven a související infrastruktury. Jako zajímavost bych uvedl, což mě osobně docela překvapilo, že se původně nedalo jezdit v zimních měsících a vůbec mě to nenapadlo, protože sám jsem v těch Tatrách byl v zimě a samozřejmě ty vlaky jsem tam využíval, cestoval jsem jimi, a takže mě vlastně nenapadlo, když je to ve Vysokých Tatrách, takhle v horách, že se tam původně, že se tam původně v té zimě vlastně nedalo vůbec jezdit. A naštěstí od přelomu roku 1923 a 1924 to bylo již díky nasazení sněhových pluhů možné, a takže to cestování, ty vlaky, ten provoz byl zajištěn i skrze ty zimní měsíce. Po roce 1928 došlo k modernizaci trati i vozidel, ve 30. letech to pak byla vozidla vyrobená v Československu, což původně nebylo možné a byla zde vozidla zahraniční. A po druhé světové válce, a to konkrétně v roce 1948, došlo ke znárodnění a tratě pak byly ve správě a ČSD. 50. léta minulého století byla ve znamení změny vozidel Původně se jednalo o vozy M49, které se však neosvědčily a byly nahrazeny a v 60. letech vozidly označené jako MU89. To byly vlaky vyrobené v Československu a to přímo v ČKD, dodávané byly až do roku 1970 a při jejich vývoji byly uplatněny zkušenosti z výroby a tramvají Tatra T2 a Tatra T3. Pokud se tak podíváte na některé starší obrázky nebo třeba pohlednice z Vysokých Tater, kde tešky budou vidět, tak tam uvidíte právě vlaky nebo vozidla, která dost připomínají tyto tramvaje. Další důležité roky pro tež byl období mezi rokem 1965 a 1969, a kdy proběhlo v Tatrách mistrovství světa v lyžování. A tratě se dočkaly rekonstrukce, vznikla úplně nová výhybná štola a některé stanice byly upraveny právě pro potřeby této významné sportovní akce a ještě v tomto období se potom i upravovaly stanice pro potřeby nákladní dopravy. Po roce 1970 však došlo ke změně na provozu tatranských elektrických železnic, od tohoto roku už nebyla provozována nákladní doprava a tratě od té doby slouží pouze pro dopravu osobní. V rámci vozového parku se pak objevily ještě dvě lokomotivy, které byly vyrobené v Sovětském svazu. A dalším milníkem potom byla 90. léta minulého století, a samozřejmě je to rozpad Československa, končí ČSD a vzniká ŽSR, ŽSR, železnice Slovenské republiky. A mění se tedy opět vlastník, objeví se ale také potřeba modernizace vozového parku a tak se v roce 1995 vybral dodavatel nových elektrických jednotek řady 42095, kterým bylo konzorcium Stadler a Trans. Nové jednotky byly vyrobeny na Slovensku ve vrůdkách s použitím švýcarské licence. Pojďme si tedy říct trošku podrobností, protože tím vlastně plynule přecházíme i k současnosti těch tatranských elektrických železnic. Majitelem a provozovatelem jednotek je v současnosti ZSSK neboli Železniční společnost Slovensko, tedy došlo ještě k oddělení a vzniku ŽSR a ZSSK. Jednotky EMU 425-95 jsou dlouhé a 32 984 mm přes nárazníky, váží 38 tun a mají maximální rychlost 80 km v hodině. Napájení je 1500 V, stejnosměrně maximální tažná síla je 65 kN a rozchod je 1000 mm. A ty jednotky disponují 108 místy k sezení a celkově se do nich vejde 200 cestujících. A cestovat je možné pouze ve druhé vozové třídě, a je tam tedy absence první vozové třídy. A jak jsem zmínil, byly vyrobeny na Slovensku a to v letech 2000 až 2006 a v celkovém počtu 15 kusů. A ty jednotky jsou v provozu tedy od toho roku 2000 až do současnosti. Vychází z jednotky Stadler GTV 22 6, se kterou už měl výrobce praktické zkušenosti v Alpách. Jednotky mají tři články, a ten prostřední je ocelový, a pro cestující je sice průchozí, ale na stranách uličky je uložen motor. A dva krajní články jsou potom hliníkové, vozidlo má šest náprav, a ty jednotky jsou třeba vybaveny audiovizuálním systémem a naopak nejsou vybaveny klimatizací. Jaká je současnost, ale hlavně třeba i ta budoucnost, co se chystá na tatranských elektrických železnicích? Uvedené jednotky MU425-95 jsou stále v provozu a já je osobně mám docela rád, že v roce 2018 se však ukázalo, že ZSSK a plánuje obnovu na právě těchto tratích obnovu vozového parku. A tender byl podepsaný již v lednu roku 2018 a v srpnu pak byla podepsaná a samotná smlouva s výrobcem Stadler. A ta nová vozidla budou mít trošku menší kapacitu, na druhou stranu by měla být komfortnější, měla by mít více místa pro kočárky, pro jízdní kola nebo pro přepravu cestujících na vozíku a nebo právě třeba když budete přepravovat lyže v zimních měsících. Vozidla budou klimatizovaná a s moderními prvky jak pro cestující, tak pro personál bude zde například i počítadlo cestujících a nebo samozřejmě nebude chybět v dnešní době již potřebné Wi-Fi připojení k internetu. A součástí dodávky je také elektricko-dýzlová lokomotiva pro údržbu tratí. Abychom byli konkrétnější, a jedná se tedy o ozubnicovou elektrickou úzkorozchodnou jednotku řady 495-95. Ta umožňuje provoz jak ozubnicový, tak klasicky adhezní a výrobcem je Stadler Rail a v provozu by se měl objevit již tento rok. Je to opět tříčlánková jednotka napájená 1500 V stejnosměrně a její řešení vychází z jednotky ABEH 2-6. Jednotky by měly být provozovány jak na ozobněcové trati ze Štrby, tak i ostatních tratích Tatranské elektrické železnice. Tím se vlastně tak nějak přirozeně dostáváme k přesahu a budoucnosti té težky. V úvodu jsme si dělali tratě v Tatrách na tež, to znamená ty tratě 184 a 183 a ozubnicovou železnici, neboli můžeme mluvit i se zkratkou o ní jako ožet. Při možnosti nasazení vozidel, která budou moci obsluhovat všechny tyto tratě, se jejich budoucnost celkem prolne. A než budou moci být nasazena nová vozidla, bylo nutné ozubnicovou železnici modernizovat a v roce 2020 byl provoz úplně zastaven a začala velká, velice rozsáhlá modernizace, která bude dokončena v tomto roce. Rekonstrukce v hodnotě 22 milionů eur by měla umožnit bezpečnější a efektivnější provoz, včetně navýšení tračové rychlosti. Ty úpravy se věnují také možnosti pokračování vozidel na klasickou železnici, tedy na tratě Tešky. Až budete plánovat výlet do Vysokých Tater, tak určitě vyražte vlakem. A cestování vlaky pod vrcholky Tater má své jedinečné kouzlo, a je to úplně jedno, v jakém to bude ročním období. Nezapomeňte na to, že odbavení na ozubnicovou železnici a vlaky tež je odchylné od jiných spojů ZSSK. Je nutné se zakoupit zvláštní jízdenku, kterou se ve vlaku označíte. Ve vlaku nejsou průvočí. Ale také snadno se třeba můžete koupit SMS jízdenku nebo jízdenky na jeden den, na tři dny, týden nebo měsíc. Vůbec se toho nebojte. Ty vlaky jezdí v taktu, tedy v pravidelných intervalech, spojení je četné a pro výšlapy a pobyt v horách velice dobře použitelné. Až tam budete a potkáte třeba ta nová vozidla a můžete mi poslat jejich fotku, já ji moc rád zveřejním na Instagramu železničního podcastu. Tak co si o tom myslíte, jaký na to máte názor? A cestovali jste už teškou, byli jste tam, byli jste tam v Tatrách, a nebo se na to chystáte, co si o tom, o tom systému tratí myslíte. Já budu velice rád za vaši zpětnou vazbu, napište mi, pošlete mi fotku nebo jakýkoliv názor, já se o něm moc rád zmíním některým z dalších příštích dílů železničního podcastu. Dostali jsme se do třetí části železničního podcastu a tím je tedy část na co se těšit. Rok 2021 je vyhlášen jako Evropským rokem železnice, v rámci tohoto speciálního projektu je cílem samozřejmě popularizovat železnici, ukázat její výhody, ale také poukázat na nutnost investic do tohoto oboru dopravy. Kromě různých akcí nebo třeba i workshopů a dalších podpůrných kampaní plánuje Evropská komise vlakový spoj, ten by se měl jmenovat Connecting Europe Express, ten projede 26 evropských zemí a Česko bude samozřejmě mezi nimi. Vlak se v České republice objeví 23. září, v Ostravě a potom ještě navštíví města Brno a Prahu a to ve dnech 24. a 25. září tohoto roku. Brně i Praze bude vlak nocovat. Partnery vlaku jsou České dráhy a zpráva železnic. Šestivozový vlak by měl symbolicky spojovat lidi i národy a hlavně ukázat na sílu Evropské železnice a právě i, jak jsem už zmiňoval, poukázat na tu nutnost investic a rozvoje. Půjdete se na tento vlak podívat, já si myslím, že to bude určitě zajímavá událost, která minimálně uh, poslední roky nemá obdoby. Uh, bližší informace se určitě dozvíte i v tomto podcastu. Já osobně bych rád ten vlak navštívil, udělal třeba nějakou reportáž a o ty vlastní dojmy se potom podělím právě s vámi, s posluchači. Prosím, ukončete nástup. Vlak je k odjezdu. Milí posluchači a příznivci železnice, jsme již na úplném závěru této epizody. Pokud se vám líbila a máte podcast rádi, a můžete mě sledovat na sociálních sítích, stačí najít železniční podcast. A nezapomeňte, že ještě do úterý můžete pokládat dotazy bláznivé průvočí a ta bude hostem další epizody. Ještě závěrem taková zmínka, co mě zaujalo. Jeden z posluchačů mi napsal, že podcast podpořil v soutěži podcast roku. Já jsem od té soutěže vůbec předtím nic nevěděl, a neslyšel jsem o ní. Každopádně za tomu ještě jednou děkuju. Pokud byste chtěli tento podcast i vynominovat do této soutěže, navštivte té webové stránky podcastroku.cz roku.cz a můžete mi tam a dát hlas a já za to budu rád a moc krát vám děkuju. A další informace, podrobnosti k této epizodě nebo nějaké související odkazy najdete na webu jedemevlakem.cz lomeno železniční podcast a můžete mi tam taky napsat. A přidejte si mě třeba na Instagram nebo Facebook, kde můžeme spolu být taky v kontaktu a podcast samozřejmě najdete na všech běžných platformách pro podcasty a nově taky na YouTube. A to už je úplně všechno, budu se na vás těšit za týden, mějte se pěkně a všem přeji šťastnou cestu vlakem, tak zase brzy.